Takže ahoj lidi, tady Sami a já vás vítám u mýho dalšího videa. Tohle video je vlastně další díl soutěže, takže se na to můžeme vrhnout. Takže napadlo mě, ne, vlastně do dalšího dílu soutěže mě napadlo, že tentokrát nic nebudete kreslet, ale budete hlasovat. V tom dalším dílu soutěže budete hlasovat, kdo podle vás udělal líp to, co právě teď řeknu. Teďko v tomto dílu soutěže všichni, i ti, co se nestihli zařadit, tak všichni mi napište do komentářů odpověď na tyto otázky. První otázka je, jak dlouho natáčím celkově. Tohle je můj druhý YouTube kanál. Ale na tento YouTube kanál, jak dlouho natáčím? Další otázka je, kolik mi je let? Za prvý 12, za druhý 10, za druhý 14. Co je moje nejoblíbenější zvíře? Za prvý kůň, za druhý pes, za třetí gepard. Další otázka je, můj nejoblíbenější youtuber, myslím jako, jestli Šlejchkobylka Tara, a nebo LPS Kaja 12. To pro vás bude hodně těžký, protože je vlastně, jak bych to řekla? To je jedno. Kašlete na to. A další otázka je, moje nejoblíbenější plemeno. Fries, Hanover a Huffling. Který z těchto plemen je moje nejoblíbenější? Fajn, všechny tyto otázky mi odpověďte do komentářů, kteří z vás je budou mít všechny správně, he, tak postupují. Takže málo lidí. A tohle kolo je vlastně hlavně o vypadávání, protože se vás přihlásilo fakt hodně. Když jsem vydala ten díl soutěže, tak se vás přihlásilo ještě, já nevím, 5, možná i víc. Někteří nestihli nakreslit ten obrázek, takže tak. A proto jsem improvizovala a udělala tohle. Takže, fajn. To je pro dnešní video všechno. Koukněte se ještě na video od vás, takže tak. A u dalšího videa čau, loučí se s vámi Sami.